pátek 20. listopadu, krátce po 10. hodině dopolední, začala hořet střecha v mateřské školce v Obecnici. Naštěstí se jednalo jen o prověřovací cvičení hasičů spojenou s nácvikem evakuace dětí navštěvující školku. Více nám o tom řekl velitel hasičské jednotky. Dneska v Obecnici probíhalo prověřovací cvičení jednotky sboru dobrovolných hasičů JPO3. Bylo to cvičení zaměření na požár mateřské školky v Obecnici s následnou evakuací dětí a ošetření a vynešení raněných osob. Jak byste zhodnotil průběh cvičení? Cvičení bych hodnotil velice kladně. Členové jednotky si všechny svoje úkoly splnili, myslím si, na velice dobrou. Děti byly ukázněné, hrozně se jim naše cvičení líbilo a příští rok bychom chtěli s nimi zopakovat tuto akci znova. Kolik členů má vaše jednotka dobrovolných hasičů a na jakém katastru zasahujete? Naše jednotka JPO3/1 má 12 členů, z toho jsou dva velitelé družstev, jeden velitel jednotky, strojníci a hasiči. Zasahujeme po celém regionu obce Obecnice a plus v přilehlých obcích, které máme ve svém poplachovém plánu. Vyjíždíme zároveň i do vojenského prostoru Brdy, který se bude koncem roku částečně omezovat a bude vznikat tam HKO, což teda nám vznikne dalších minimálně 40 km čtverečních na plochy na zásah. A jak hodnotí záchranu zraněné osoby figurant, kterého hasiči zachraňovali? No tak já si myslím teda, že i když jsem neviděl, co se okolo mě děje, takže hasiči asi odvedli dobrou práci, cítil jsem se docela dobře, dostali mě ven relativně rychle, v pořádku, venku se o mě postarali, záchranka mě odvezla a tím, že to je, všechno proběhlo naprosto v pořádku. Jaký názor na evakuaci a cvičení hasičů měli samotné děti? Poslechněte si je. Mně se líbilo, jak hasili ty hasiči ten oheň a zachránili ty lidi. Mně se líbilo, jak tam ty hasiči nosili ty lidi. Mně se tam líbilo, jak tam lezli na tu střechu a jak tam hasili a ještě jak zachraňovali ty lidi. No moc jo, ale takhle s nafouklýma nohama se mi to trošku nelíbilo. To bylo více jak výmluvné, proto nikoho nepřekvapilo, že na otázku našeho redaktora, jestli se jim cvičení hasičů líbilo, dopadlo takto.